Au. Tehdy v divných časech. Liška, to není catgirl, tak je to trash. Trash je to. Já jsem Medojet a tohle jsou moje streamy. Tank Pok Tasty, tak určitě. Tank, 100% ne z pomerančů. Tank, 0% ovoce, 100% chemikálií. Lízátko... To je asi jiný gang tady to. Rozdrcený lipo. Ale šňupnout ten prášek byl zážitek, jako to se musí nechat. Vyžral huba, buba od středu dostal přes hubu. Jsme šňupali nějaký bílý práš. Jo, to si pamatuju, ten Nanook. Tady ta prej najednou. Nanook s očima, mnohem zajímavější. No jo, no. To vypadá celkem dobře, no. Nanook, co ví? A pamatujete si ten Nanook, jehož slovo nemůžete říct na Twitchi? Snad ho budu moct ukázat. Tady ten? Ten byl dobrý. Kdyby Prey mělo Nanook s očima, určitě by to byla dost lepší hra 100 pro. Přezdívalo se nám lipaři, byli jsme postrach všech spořádaných lidí. Wow. To vypadá dobře, no. Zajímalo by mě, jak by se to hrálo. Hej, kdy má být tam ten Shadow Ninja Future Parkour Boy? Co bylo demo na Twitchi nedávno. Ondra Fejtek to mě do toho navez a mně se to fakt líbilo. Byl, pak přišel Twitch, co byl, přišel Twitch. Jo, to hratelnost dobývání světa se mi zamlouvá. Problém je fakt, že jsem teď měl výdaje s počítačem, další příjmy se dostali příští měsíc na podprovedení celkově hezký. Asi by mě to i bavilo. Ghostrunner, to je ono. Někdy 2020, není další info, o. Vítej zpátky, Meone. Ten monitor je tak velký. Že sotva dohlídnu na všechny strany. Neuvěřitelné. Nejlepší Nanook byl za 6 korun slis, který vypadal jako dildo. Wow. Prosím tě, tohle je cinematic na Prey 2, hru, která snad... Vyšla vůbec Prey 2? Nevyšla, že jo? Ale že nám to vlastně psal, že nevyšla. Já jsem se zastavil a nezmáskl jsem to číslo. Já jsem tak dobrý. Cancelled first person shooter video game. Hej, ale jako ten song. Wanted dead. Dokoupil červený i zelený slis, byl nejvíc bůh. Když se toho vzniklo Prey, který je spíš jako Half-Life a Dishonored. Dobrá hra, ale nic jako toto. Jo, to je ten gameplay. Si právě pamatuju, že nakonec jako vyšlo Prey. A lidi byli celkem spokojení. Ale fakt, že tohle to úplně nepřipomíná. Vždycky nechápu, jako, když se, víte co, když se jako canceluje hra, která je takhle blízko tomu být hotová. Bounty Hunter sci-fi hra by byla pok. Já furt doufám, že se, já si pamatuju, jak jsem hrál u kámoše, jak se to jmenovalo? Prostě to je jedno, Boba Fett Game PlayStation 2. Tady, Star Wars Bounty Hunter. Hubu drž. A jako vypadá to strašně už v dnešní době. A bylo to docela cool, bych si úplně dal nějakou jako takovouhle hru znova. Člověk samozřejmě mohl lítat tím jetpackem přesně tak stupidně tedy do výšky
střech, na který se nemohl dostat a tak, jak byste čekali. Ne, byly to nějaký power-upy, se kterýma se dal letět vejš, mám pocit, já nevím, už je to dlouho, co jsem to měl v ruce, ale jako to byla docela cool hra prostě. Star Wars Bounty Hunter, no jasný. No to vlastně byl Jango Fett, že jo, takže to vycházelo po prequelech. Kolem prequelu vyšla spousta docela zajímavých Star Wars her, jako i ty Jediové prostě z hora, co byly na PlayStationa, kde byl vlastně celý děj těch filmů, to bylo, nebo prvního filmu, to bylo jako docela cool. Celkem dost, když mám nejdelší hra, kterou jsem hrál, měla konec. A měla konec, bylo GTA San Andreas. Far Cry, některý jiný, to je prostě bylo něco. Odkaz, kouknu na něj. Odkaz. Warhammer. Já jsem Medojet a tohle jsou moje streamy. Nezajímá mě, jestli tam jsem. To napadnout, držím palce, jak to máš zase odáš, to jen CT, to taky. Taky držím palcem CT, to dáš. Wow. Ona se točí na zemi. Wow. Ten pán je... Oh, Catgirl. Vytituj si niky svých diváků na zadek. Ne. Ty moc nemáš za soncete. Au. Tehdá v divných časech. Liška, to není Catgirl, tak je to trash. Trash je to. Trash seš. Nedělej fialový očička, máš to k hovnu už. Ty tam ukáže někoho, dej ne, že neuhodl, dáš pokračovat. Můžeš napsat, koho si vlastně myslel. Jo. Ne, dobrý, hele, tak dlouho to dělat nebudu kvůli tomu, abych... Možná tam fakt jsem, jaká bych chtěl, aby se dalo checknout, jestli tam někdo je, prostě. A Lolenko, někdo poslal cinematic. Jinak asi budeme končit dneska teďkon tak trochu dřív, protože já bych rád stihnul to video, nebo aspoň kus. Aby bylo třeba zítra. Protože pak bude neděle a v neděli to bude zase to složité. Jsem si říkal, když mi to došlo, že možná se předtím trošku překalo ne kvůli hromadě odkazů, ale kvůli tomu, že tady furt je zaplý ve 4K ten Minecraft Dungeons. Takže to umíde do skerku, ale že on je péro. To je celku inspirující. Jsem to tam... jsem to včera zkusil. Fakel, než jsem to posunul na Reddit. Jsi tam? Oh, kecáš, tak díky moc, pomeranči. Tak to je dobrý. V tom případě mám jistotu, že tam jsem a nemusím to fakt hledat. Protože mě jednou někdo říkal, že tam jsem. Já jsem se pak snažil se tam najít asi hodinu. A nenašel jsem se. Tak to je hustý. Kinátor, jo. A hašák je doma. Vítej hašáku. Jak je to docela cool. Ha. No nic lidi, já se musím rozloučit. Ahoj Martine. Já budu taky končit, protože právě před tou nedělí si chci trochu vorazit. Stream byl super, o děkuji moc krát. Je to kámen. Mocný to kámen. Není to kámen asi dobře, no. Ale mocný je, to mi nevymluvíte. Ten Nautilus, obří potápěč. OK. Líbí se mi, že Nautilus je opět i v cinematiku a nejen ve hře. Fajn, když je cinematik realistický.
nejvíc OP support. Hej, to má jak Tidehunter, taky to kotvu. Nevím, proč je tady třikrát větší než všichni ostatní. Tam má nějaký power up. Páni, týpek není šťastný. Bože, ani slunce ho nezastaví. Okej, to nebylo slunce. Au. Sneaky lvíček. Já Rasengan už. A je to tady! To bude možná, to je spíš Rasen Shuriken. Ne, tak kdo ví, co to bylo. To sedlo celkem, no. Já ho hrál třeba na topu. Měl jsem za něj 87% win rate. Já ani nepamatuji, jak se jmenuje ten ženský Naruto. Nevím, Sexy Jutsu se jmenuje. OK, pěkný, musím říct. Gratuluju k tomu, že jste se dostali až na konec videa. Když už jste tady, tak byste třeba mohli dát odběr nebo like, popřípadě dislike, či snad napsat nějaký ten komentář a tak podobně. Díky za sledování a čus.